První dva měsíce roku letos přinesly podstatně méně havárií než loni. Policisté z krajského ředitelství do konce února vyšetřovali celkem 506 dopravních nehod, což je o 113 méně než za stejné období loňského roku. O život letos nehody připravili 3 lidi, 3 další se těžce zranili a 133 účastníků utrpělo lehké zranění. V případě těžkých zranění jde o meziroční pokles o 1,80%. Síť Family Pointů na Vysočině se rozrostla o 8. pobočku, kterou zástupci kraje a města poslední únorový den slavnostně otevřeli v prostorách polikliniky v Třebíči. Tamní obyvatelé tak mají na výběr hned ze 3 míst přátelských rodině. Kontaktní Family Point, kde jsou přítomny vyškolené pracovnice, už několik let funguje v budově městského úřadu na Masarykově náměstí. Základní Family Point byl ke konci loňského roku zprovozněn na radnici na Karlově náměstí a nyní i v budově polikliniky. Všechny 3 poslouží rodičům mimo jiné k přebalení či nakrmení miminka a větší děti si tam mohou pohrát. Jedním z mostů, které kraj Vysočina nechá letos zrekonstruovat, je ten přes řeku Trnavu nedaleko Březiny na Pelhřimovsku. Krajská rada už schválila zadání veřejné zakázky na stavební práce, které zahrnují i úpravu přilehlého úseku silnice 2. třídy číslo 129. Stavba, jež podle odhadu začne v červnu, si vyžádá úplnou uzavírku komunikace s vyloučením veškeré dopravy i chodců. Značené objízdné trasy do Pacova a Hořebníku zřejmě povedou přes Lesnou a Velkou Chyšku a přes Přáslavice a Bořetice. V režimu předčasného užívání by se automobily i pěší měly na most vrátit v listopadu. Kompletně hotovo by pak mělo být v únoru roku 2018. Obce na Vysočině se opět mohou hlásit do soutěže Vesnice roku. Podmínkou je počet obyvatel do 7,5 tisíce a také zpracovaný vlastní strategický dokument zabývající se rozvojem obce, program obnovy vesnice nebo program rozvoje územního obvodu. Loni titul Vesnice roku kraje Vysočina získala Lípa na Havlíčkobrodsku. Přihlášku do soutěže je možné podat do 28. dubna, a to zasláním na adresu Ministerstva pro místní rozvoj k rukám tajemnice soutěže Miroslavy Tiché. Formulář je k dispozici na webu vesniceroku.cz. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.